Mimochodem, ta kytara je opravdu zvláštní. To je kytara, kterou jsem měl na té velké cestě, jo, s Michalkou v roce 2003 až 4. Takže projela celou Evropu a je úplně rozhašená, jo, nedají se ty struny vůbec naladit, protože jsou některý chybí, některé ty količky jsou jaksi zablokovaný, takže má takový stabilní zvuk, jo. Mám ty kytary čtyři. Jednu mám na Krétě, druhou tedy na tu hraju tady a dvě mám v Praze, jo. Protože tak, když jsem byl v tom albergu, na lyžovačce v tom hotelu, tak jsem taky tam měl kytaru, ale jak jsem měl to na Krétu přes Prahu, tak jsem ji tam samozřejmě nechal, jo, protože ty mám na Krétě, mám speciální krétskou, že jo. Dáme si zas kakao. Vidíte, že to celé moje hledání, filozofování, cestování, jo, milování dokonce i psaní, tvoření, tančení, bouchání, lyžování, tenisování, farmaření, jo, hledá vlastně ten tajemný dvířka, nebo tajemný vchod, nebo tajemnou branku do toho palalalala, metaforicky řečeno, ráje, ale to je, no není ono, je to ten svět mládí, jo, je to ten náš svět, ten tady ten krásný náš, každodenní svět, který se je potřeba ho začarovat, nebo vlastně spíš řečeno ho odčarovat, protože to, co ho jako zošklivilo a to, co v naší duši ho uzavřelo do nějakého takového čtverečkovaného vězení povinností a smutku někdy i ty a samoty, je právě to ego a to analytické myšlení a ty povinnosti a ty morálky, jo. A to můžeme jako odčarovat,
odčarovat, a nebo právě znovu začarovat to svoje prožívání, ten svůj svět, to znamená svou duši a svůj tělo sportem, prací, uměním, tvořivostí. V krásném prostředí můžeme zase začarovat. Znovu, jak si tedy, jak říkal Platón, ten to myslel trošku jinak, ale používal slova znovu opeřit, jo? Znovu opeření duše, duše, která kdysi v tomto světě byla, a u Platona to bylo, že tam byla jako před zrozením v jiném světě, jako on. Když to my víme, my zasvěcenci života a boha Dionýza, jo, že to bylo v dětství, v našem dětství jsme žili takhle, jakoby v tom světě, OK, krásy, harmonie, začarovaný to bylo všechno. Proč? No, protože jsme prožívali nefiltrovaně a neskresleně, prožívali jsme tu krásu zahrad a hřišť a míčů a zmrzliny a kolotočů a dobrot a tý vůní a stromečků a svíček. Jinak řečeno, ty informační pole, jo, ty duševní pole všeho živého kolem nás, jo, a nakonec i neživého, i takový vláček náhmoz, panenka, že jo, deník, pastelky, guma, jo, v penále, jo, to všechno nás fascinovalo. Všechno jsme cítili, jakoby, jako přímo jsme se toho dotýkali, cítili jsme tu hlubokou, tajemnou podstatu těch všech předmětů i pochodů, jo, všeho dění v podstatě, a speciálně v přírodě. To jsme byli jaksi začarovaní do náruče přírody, no a potom jsme vypadli, že jo. A jiný kultury si z toho udělají takový ty mýty o ztrátě ráje a o ztrátě původní planety nebo dokonce Atlantidy. Ale v podstatě se jedná pořád o to též, jo, protože my lidi si nemůžeme vysvětlovat ten velký svět a jeho minulost a jeho dějiny jinak, než že si to jako připodobňujeme tomu svýmu vlastnímu osudu, že jo. A jelikož jsme všichni ztratili to dětství, že jo, to čisté dětství, tak taky nakonec tvrdíme, že lidstvo ztratilo svoje původní té dětství, buď tady na této planetě, nebo na jiné planetě, nebo v zásvětí někde v ráji před zrozením, že jo, a toužíme se tam vrátit, jo. Bangari, aham, ham, hari, aham. Jenže když to budeme jako zkoušet jako prostorově, že tam budeme chtít doletět na nějakých raketách, jo. Nebo ideologicky, když tam budeme se chtít jako doargumentovat a dopřesvědčit se a pomocí nějakých obřadů, jo, tajemných se tam dostat, jo. Tak se nikam nedostaneme. Musíme znovu probudit, co? Tu naši dětskou duši. A to naše pružný, ohebný dětský tělo udržet, co možná nejdále. No a potom můžeme prožívat i normální tento svět, že neexistuje žádný jiný, jo. A ten je krásný. Všechny ty lesy a všechny ty louky a všechny ty jezera, hory, moře, břehy, ostrovy. A nakonec i ty... I to kakao, který já si teďkon dám, už se na tě těším, jo, s medíkem, chlebík, jo, a broskve a borůvky a jogurt, to můžeme znovu prožívat jako začarovaný, ale musíme opravdu slušně rozumně říct, že to je vlastně odčarovaný, je to osvobozený od toho, jak byl, se dalo říct pohádkově, temného kouzla, jo, který to zavřel těch krystalů logiky, matematiky, povinnosti, jízdních řádů, paragrafů. Jo. Všechno nám brání
prožívat ten živoucí proud, jo, všeho dění, všech těch tekoucích řek, těch šumivých vln moří, všech těch voňavých větrů, co nás hladí kolem raven, všech těch ptáčků kolem lítaj, květinek, polí a nakonec i naší třeba řemeslný práce nebo farmářský práce, že jo, našeho sportu, že jo, když bouchám tou večer, tou raketou na tenisový zdi, tak samozřejmě prožívám včera normálně, až se chystám blesky, zatáhlo se, ale bylo teplo, vzduch se zastavil, černý mraky se stáhly, začalo se blízkat, jo, lalala, ale za jezerem, jo, bylo zajímavý, za jezerem na severu, jo, že hřiště je přímo u jezera, jo. Za jezerem prostě lítaly blesky, teda jako kdyby to bylo na baterky, jo, neustále, ten je tam ta... Se to tam chvíjelo tou ohnivou, bílou, žlutou září v té temnotě, jo. Pod tím se, jo, je stříbrně, jako už byl měsíc, myslím, se převolovaly jezerní vlny. A nade mnou ale byly hvězdy ještě, jo. Nadhle, já do toho bušil a poslouchal jsem Deep Purple, jo, myslím, to bylo moje takový, jo. Hrdinský songy, no, a teď si představte, že jsem tam ještě za takového počasí jsem jednou výjel v kánoji, jo. Úplně jsme viděli normálně nad vodou, jak se vyhoupnul žlutej obrovský úplně nad jezerem a s krásnou výlou noci, jo, jsme jeli kajakem, jo, na ostrov, který je tam jaksi dejme tomu tak 10 minut pádlování nebo půl hodiny maximálně, když jste pomalý, vzdálený od břehu, jo. A na břehu má univerzita svoje kajaky a svoje plachetnice, jo. To se to studuje pak, co? Studoval jsem literaturu, takže jsem zrovna dělal Heinrich Heine, severský cyklus básní, tak jsem si k tomu jako dělal ty jezerní výlety, jo. Tam jsme obepluli jsme ten ostrov v noci, jo. A tam jsme na druhé straně narazili na takový plážičky malý, které nejsou známý normálně, jak jsme tam přistáli a tam byly cedule. Nevstupujte pozor, zlý pes, jo, ty vole. Tak to samozřejmě pro nás v té době byla taková výzva. To přesto zkusit, teď to vemte, holka krásná, měsíc, jo, jezero, blesky na druhé straně, jo, měsíc na naší straně a ostrov a zakázaný vstup, jo, pádla a čluny a teď my tam jdeme a běháme tam v těch, to jsou takový, jakoby, taková botanická zahrada to je na tom ostrově, vysoký stromy a pěkně upravený trávníky a rorendrony a tak dále. To bylo teda dobrodružo. To bylo to, co já nazývám tím kosmogonickým erótem, jo. Tím tou extazí pod křídly, tím dobrodružstvím, osvobozením od těch analytických forem myšlení a od ega. Pod křídly kosmogonického erota, jo. Je tam to tajemství, že jo, který často vidíte v těch romantických filmech, že jo, nebo film dobrodružných, krajina, světlo, pohyb, jo, hvězdy, měsíc, a je tam ta láska, dejme tomu, jo. No to napětí, to jak to tak jiskřivé napětí mezi klukem a holkou. Jo. Ale neblbnou, nezvoraj to tím, že by tam nějak jako se jako příliš jako brzy milovali, nebož jako hledaj to dobrodružství, to cestování, to společné prožívání tajemných krajin. Oh,
je tam ten běh, že jo, to pádlování, ten dobrodruž, to všechny komponenty toho kosmogonického erota, že jo, boj, agon, neboli spor, tajemství, neboli kosmos, hvězdy, noc, jo, příroda, aspekt magický téměř, že to do vás vstupujou. Magie, kuce holky, není nic jiného, než schopnost otevřít se přímo těm morfogenickým polím přírody, těch živlů, jo. Cítit je, jejich vliv na nás jako velmi intenzivně. A později snad někdo, kdo je k tomu jako zvláště vybaven, může pokusit s nima jako čarovat nebo s nima spolupracovat, ale v podstatě pro dobroduchy romantiky, cestovatele a básníky je mnohem lepší to nechat proudit, jo, protože ten proud toho tajemného dění, no, ten proud toho dění, dejme tomu, jo, elementárního dění, tak to znamená změny atmosférické, že jo, proudění vzduchu, změna ročních období, proměna denního cyklu ráno, že jo, jinak je svěží, než je v poledne, to třeba horko, večer je takový ukládání se ticho, že jo, v té přírodě cítit v lese, když jdete moci lesem, že jo, tak cítíte, jak to všechno najednou stichne, jo, ty ptáci stichnou, začne se otevírat ta noc, jo. Tak tohle všechno a ještě v různých krajinách, jo, v horách, u moří, u jezer, v českých lůzích a hájích, že jo. To je tak bohatý, tak nekonečný, tak proměnlivý, tak plný síly a krásy, jo, že jako vůbec ten zasvěcený z těchto mystérií ztrácí chuť nějak do toho zasahovat, protože ho to stále znovu naplňuje překvapením a silou, krásou, jo, a úžasem. Jo. Takže ty mágové, kteří kouzelníci takzvaně, kteří vidíte někde v těch filmech, že jo, nebo v pohádkách, kteří do toho zasahujou a nutějí ty živy něco dělat, jo. Přineste mi tamhle to, nebo udělejte blesky, udělejte poušť, něco spálte. Ty jsou jakoby druhořadý pro mě, jo. To jsou ty, kteří nedostali se daleko, dostatečně daleko a hluboko do náruče země a noci a hvězd, to měsíce a sluncí a hvězd, protože jako prostě jinak, kdyby se dostali skutečně do té náruče, jo, tak by si užívali, tyvo. A jelikož zůstanou na povrchu, tak to jejich ego je ještě dost silný na to, aby začalo jako to nějak využívat, jo. Na to získat moc nad tou přírodou, nebo získat nějakou odměnu, že někomu poslouží, že jo, změní třeba běh řeky, nebo se rozpoutají bouři, nebo spálej nepřítele, že jo. Jenže co, kluci, tohle to jsou většinou příběhy, to jsou sny, to jsou touhy, to ve skutečnosti se to moc neděje. A když se to děje, tak je to velmi nebezpečný, protože když je to dělaný bez lásky a bez jaksi přátelství vůči té přírodě, vůči těm ohňům a těm větrům a těm bouřím a těm skalám, jo, a tomu slunci, hvězdám, no tak samozřejmě se to vymkne tomu egoisticky naladěnému kouzelníkovi z rukou a příroda ho sežehne, utopí, normálně roztříští, což dřív se rozabije bleskem, což dřív se zase interpretovalo tak, že bohové ho potrestali, jo, nebo Bůh ho potrestal. Ale to tak není. Tam nejsou žádný osobní bytosti. To prostě normálně to zvorál, jo. Neviděl do toho hluboce. To je velmi silná, velmi mohutná
jako bude se říct síla, že jo, tak silná síla, to je zbytečně říkat, to tež, mohutná síla, je to tedy tajemná mohutná síla, ta příroda. A proto je lepší normálně, nebo i vlastně zdravější, i příjemnější a pro přírodu prospěšnější je jí děkovat a prožívat jí pasivně, že jo. A i když se třeba rozběhnete jak posedlí ranním sluncem kolem moře a potom tam vlítnete jako od delfínu, tak to je velká akce, že jo, to je sport na plný pecky. I to možno je hodnotit jakoby pasivní oddání se, pasivní jakoby prožívání, ta příroda vás volá, jo, pangariam. No a jelikož patří tohle ten program částečně klukům a holkám, kteří tohleto hledají, že jo, a hlavně taky mojí dcerunce Johance, aby jednou, až bude na to naladěná, aby si jako tak nějak prožila, kde je její kořen, kde je její kořínek, jo, jako krásný rostlinky, no právě v tomhle, v tom všem, protože s její maminkou Michalkou jsme byli na cestách obytným autem právě tímto způsobem, no, že jsme obdivovali a prožívali ty krásy přírody u vytržení. Nás to fascinovalo, že ona to byla už od dětství naladěná, milovala přírodu, ten svůj český ráj, ty skály tam, ty potůčky, tak mi je všechny ukázala. No a já jsem to miloval taky v Česku, že jo, dokud se tam žil. V Krkonoších, v Šáce, v parku ve Stromovce, to všechno bylo klidnější v mým mojím dětstvím, v zahradách mojí matky v Rakovnice. Tak jsme dobře ladili spolu a žili jsme to. A potom, kuce holky, je ten to splynutí, to muže a ženy, jako mrdíř a víly, malíř a malířky, hudebníka a hudebnice, tanečníka a tanečnice, farmáře a farmářky, běžce a běžkyně, plavce a plavkyně. Skutečně tedy splynutím morfogenetických polí muže, ženy, dívky, chlapce, tedy jsou mladý, že jo? A přírody, jo? Ty z matky země, ty. No a potom se samozřejmě uplete z toho všeho krásná, malá víla, jako byla ta Johanka. Ty. Tak ahoj, ahoj, Johano, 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 om. Zakončíme bahabharáckým mýtem Gayatri mantrou, pozdravem slunce. Bam, bam, bari, dam, bingor, via, amhara, om, bur, bhuva, svaha, tat, savi, tur, vare, Argo Devasya Dimahi Diyo Yoyo Hana Prachodaya. Wow.
Maria.